na flédě a za námi se po delší odmlce chystá na svůj koncert kapela Lake Malawi. My jsme vyspovídali jejich frontmana a zpěváka Alberta Černého. Tak Alberte, za chvíli vypukne po delší odmlce koncert v klubu Fléda, ke které máš zvláštní citový vztah už od dob čelí straight. Seš spíš nervózní nebo se těšíš? Já jsem trošku nervózní, protože my máme vlastně dneska první koncert s novým bubeníkem. Takže jsem docela dost nervózní. Z tebe celkově srší ohromná energie na pódiu. Máš nějaký způsob, jak dobíš baterky před tím koncertem, nebo nějaký zvláštní způsob, kde tu energii nabírat? Já jsem dneska ráno vlastně u Jeronýma doma v Brně. Jsem vstal a dlouho jsem ležel na zemi na koberci a tak jsem se jako protahoval různě záda a tak, protože vlastně předtím jsme hráli ve Varšavě před jedním polským takovým Justinem Bieberem nebo něčím takovým. Ale bylo to super, bylo tam hodně lidí, akorát, že cesta Varšava-Praha trvá asi 8 hodin, takže jsme si dali 8 hodin v dodávce, tam 8 hodin zpátky a chtěl jsem si trošku protáhnout záda, ale u toho jsem tak čuměl do stropu asi 2 hodiny a tak si myslím, že jsem se docela, že jsem si odpočinul. Takže taková uklidňující yoga před koncertem. Já mám pocit, jak kdybych byl úplně nějaký sportovec, který se připravuje na svůj výkon. Ale jo, tak... Já si myslím, že je to docela zásadní, aby vždycky ten den, aby toho nebylo hodně, protože pak na koncertě je člověk takový přízrak, jenom jako má vlastně nemá sílu. My jsme předtím, když jsme hráli s Charlie Strait v Sasazu, takový ten koncert v šílených bílých oblečkách s baletkama a tak, tak to si pamatuju, že to jsem právě už od rána tam byl, od 9:00, a všechno jsem se snažil tam jako mít pod kontrolou, kde bude, jaké světlo, kdy to blikne. No ale pak, když přišel koncert, tak jako úplně jsem vypadal, že fakt umřu. Takže od té doby jsem si to jako zafixoval, že bych měl být spíš někde jinde a spíš jenom odpočívat a pak přijít na pódium jako vítěz. A když srovnáš takhle to publikum ve Varšavě, nebo vy jste hráli vlastně v turné i v Anglii, kde byli převážně angličtí posluchači, tak když srovnáš ty publika, tak roztancovává se líp to zahraniční publikum nebo české, když to tak srovnáš? No, já musím říct, že teda polské 14-leté a méně faninky nás hodně překvapily, protože byly strašně takové jako z dob Beatles, že to úplně... To je takový ten šílený ten. Jakože tam fakt stačilo přijít a moje mamka je Polka, takže já s ní mluvím jako po našemu, nebo tak polsky, jo, v Třinci pohraničí, v Karviné a tak. Takže já jsem přišel a říkám, jeste ještě tu taj Varšava? A všichni, jako takový řev. Tak zkusím to dneska, jestli to zafunguje stejně, no, doufám, že jo. A stalo se tam, že zpívali třeba v první řadě s vámi ty texty, znali ty písničky? My máme jednu písničku, která se jmenuje Bottom of the Jungle a tam se v refrénu zpívá We'll go to the sky, takové ajajajajaj. A tam jim to stačilo jenom prostě naznačit a 1500 lidí Tak se to půjde i dneska na flédě takhle dobře, jak tam. Právě připravujete nové album. Na tom předešlém jste spolupracovali s významným producentem Mattem Lawrencem. Budete s ním spolupracovat i nyní? Ne, myslím si, že určitě ne, protože Matt se neosvědčil. Ne, Matt je v pohodě, akorát my jsme zjistili, že stejně, když ta písnička nefunguje nějak pro nás, že už ji nikdo další nezachrání, že si to musíme vlastně udělat sami doma.
Takže nechystáte žádnou významnou spolupráci teďka? No, moc to nemáme v plánu, spíš potom, aby to někdo smíchal. Že Matt nám třeba pomáhal i ve zkušebně, že jsme ho měli v Praze a nějak jsme mu něco hráli, on nám do toho trošku kecal, kdy má přijít refren a tak. Ale my teďka hodně věříme písničkám In the City, Paris, Not My Street, Parallel Universe, třeba Bottom of the Jungle, I Swam the Sea. Takže tady tyhle teďka si budeme nahrávat a myslím si, že v současné době nemáme jako vyhlídlého konkrétního borce, producenta, kterého chceme. Ono vlastně je spousta písniček, vyšlo mimo to hlavní EPčko, takže ty budou teďka na tom dalším albu? Budou a hlavně už to nebude EPčko, bude to normálně LPčko se vším všudy. A kolik písniček z toho připravovaného alba dneska uslyšíme? Myslím si, že všechny. Bych se chtěla zeptat, ty hodně cestuješ, kam se chystáš v dohledné době? No, v dohledné době se nikam nechystám, trošku mi došly prachy teďka, protože jsem byl v Indii a na Srí Lance. A tak celkově jako náš tým kolem Lake Malawi se trošku rozcestoval, protože v den, kdy já jsem se vrátil z Indie, tak náš manažer Vojta odjel zase na Bali a naše kapelní grafička Katka Kvardová, možná to můžu říct, doufám, že se nebude dívat, se zamilovala do někoho na Novém Zélandu a prostě zbalila si věci a odletěla na Nový Zéland. Takže teďka, když chceme upravit třeba nějakou fotku nebo potřebujeme změnit něco na našem logu, tak posíláme maily na Nový Zéland a jsem rád, že náš manažer už se vrátil z Bali a je tady v Třinci. A už jste byli u jezera Malawi? No, já bych se tam chtěl strašně podívat v roce 2017. Skamarádili jsme se s jedním typkem, který je z Františkových Lázní, tím toho taky zdravím. A doufám, že nám vyjde účast na jeho festivalu ve Františkových Lázních. On je konzulem České republiky, nebo konzulem Malawi v České republice. Strašně často tam jezdí a říkal, že tam je fakt krásně, že tam jsou vidět hrozně hezké hvězdy, protože tam široko daleko není žádné město, kde by v noci svítily žárovky nebo nějaké pouliční osvětlení nebo tak. Takže chtěl bych, jako fakt bych si přál, abychom hráli na festivalu Lake of Stars v roce 2017. A ještě se teda na závěr zeptám, jak to, že dneska nemáš červené kalhoty, budeš se ještě převlíkat? No, já jsem dělal takovou anketu, možná jako trošku to může působit, že to třeba není úplně zásadní věc, že přece jenom ta kapela je o hudbě a ne o tom, kdo má jaké kalhoty, ale tak pro mě to bylo docela důležité, protože mě zajímalo prostě, co nám to ti fanoušci říkají. My s nima hodně komunikujeme, třeba jim vždycky každý měsíc posíláme nějaké video, které nikdo nevidí, jenom ti lidi, co nám pošlou na sebe e-mail. No a já jsem se ptal takhle na Facebooku, jako jestli si myslíš, že bych měl hrát dál v těch červených nebo ne, protože takové ty nejbližší faninky mi říkali, že už jsou trošku trápné ty červené. Tak já nevím, jestli to bylo tím odstínem, nebo jako čím jsem to vlastně zkazil. No ale já jsem si říkal, že zase jako nejsou tak trapné, tak chtěl jsem mít nějaký prostě objektivní názor, ale bylo super, že já jsem tam měl prostě buď za A nebo za B, no ale jako s přehledem vyšla odpověď za C jako nejrozšířenější, protože všichni prakticky napsali, že jim to je jedno, v jaké kalhoty hraju, ať prostě hrajeme tu hudbu. Takže jsi zvolil kvůli tomu jinou barvu dneska. Takže hraju v těch riflích, no. Moc děkuji za rozhovor. Já taky děkuji a zdravím Muni TV. Mějte se hezky.